Milí přátelé, máme za sebou 2 měsíce, ve kterých se v našich kostelích nekonaly bohoslužby. Bylo tomu tak i v tom našem třineckém evangelickém kostele. Měli jsme spousta plánů. Plánovali jsme na to období asi 20 bohoslužeb. Mezi nimi byly i ty velikonoční, při kterých jsme si společně tady, na tomto místě, chtěli připomínat smrt a potom vzkříšení Ježíše Krista. Někteří plánovali svatby a ty svatby museli přesunout. Jiní se těšili na křestní slavnost a i oni se většinou rozhodli pro přesun těchto událostí. Prostě ty kostely nám stichly a vlastně jediné, co se tady odehrávalo, byly ty smuteční rozloučení. Tuto neděli se to snad tedy konečně změní. Ale to, co mi to připomnělo, je to, že my mnohdy plánujeme a věci nakonec mohou být úplně jinak. A to jste zažili asi vy všichni. Není člověka, kterého by se ty současné události nějakým způsobem nedotkly. Ty události posledních dnů mě učí jednu důležitou životní lekci. Že mohu mít své plány, ale všechno nakonec může být úplně jinak. A i o tom hovoří Bible. A já bych vám chtěl přečíst jeden text, který zapsal Jakub ve své epištole a který přesně o tom hovoří. A nyní vy, kteří říkáte, dnes nebo zítra půjdeme do toho a toho města, zůstaneme tam rok, budeme obchodovat a vydělávat. Vy přece nevíte, co bude zítra. Co je váš život? Jste jako pára, která se na okamžik ukáže a potom zmizí. Raději byste měli říkat, bude-li pán chtít, budeme naživu a uděláme to neb ono. Vy se však vychloubáte a chvástáte. Samozřejmě není nic špatného na tom, když plánujeme, když organizujeme svůj život, když používáme kalendáře. I Pán Bůh je vlastně takový. Pán Bůh je Bohem řádu, a ne Bohem chaosu. A ten text není o tom, že bychom neměli plánovat. Ale ten text hovoří o tom, že bychom neměli pyšně a sebevědomně spoléhat na to, co jsme si naplánovali. A ty poslední dny nám ukázaly, že jeden maličký virus, utržený z řetězu, může změnit plány celého světa. Teď jsme to zažili všichni najednou, i když jsme to možná už i zažívali jednotlivě. Vždyť to nemusí být pandemie. Může to být jakákoliv jiná nemoc, nehoda, nebo nějaká událost, která prostě obrátí náš život vzhůru nohama. Ano, stává se to. Stává se, že plánujeme a potom najednou je všechno úplně jinak. Ten přečtený text je vlastně voláním k pokoře. Nebuďme příliš sebevědomí a nespolehejme na to, že věci musí být tak, jak chceme. Ale na druhé straně ten text je velkým povzbuzením pro nás, pro křesťany, že Pán Bůh je na naší straně. Že i když se naše plány změní, On je stále s námi. Ale je také ujištěním o tom, že Pánu Bohu se nic nevymkne z rukou. U něj nemají místo nehody ani náhody. On ví, co dělá a On je s námi. A ty jeho plány jsou dobré plány i pro ten náš život. A tak vám, milí přátelé, přeji jednak tu pokoru v pohledu do budoucna, ale jednak i tu důvěru, že v něm je všechno jisté a že On je s námi. Ať vám Pán Bůh žehná.